Jo, to je světlo. Vítejte u další maturitní otázky, kde se budem věnovat hudbě v Sovětském svazu. A já vám tady jako obvykle vysypu všechny informace z rukávu. Je to vlastně otázka číslo 16. O romanticko-realistické syntéze v Sovětském svazu, neboli v Ruské národní škole. OK, jsem střízlivý. Vlastně v Rusku se to dělilo na tři směry. Jeden byl západoevropsky orientovaný, například Rachmaninov, ale ten rychle prostě přešel do eklekticismu a nepřines vlastně nic nového pro ty Rusáky, kteří chtěli být velmi národní a prostě chtěli čerpat z těch ruských tradic a ruských historických událostí. A tak se dostáváme k druhému směru, druhému proudu těchto skladatelů, mocná hrstka, kde vlastně skladali, to byli prostě jenom Rusáci, oni prostě všechno brali jenom z těch ruských motivů a z ruské historie. To je mocná hrstka. A jako třetí směr, třetí proud, třetí flow, se považuje Čajkovský, který se snažil prostě spojit tyhle všechny věci, západoevropskou hudbu, západoevropské tradice v hudbě, s ruskou historií a s ruskými prameny. Jo. V Rusku totiž byla malá tradice, nebylo to jak tady v Evropě, kdy prostě se skládala hudba na denním pořádku, tam to tak nebylo a proto se za to muselo více bojovat. Byly tam cítit hodně vlivy písní, romance, pěsně, balalajky a tyhle všechny srandy ruské. A vlastně takovou ruskou národní hudbu proslavili jako nejdřív tihle dva borci, Glinka a Dargomyšský. Oba hodně cestovali po Evropě a když viděli, jak jsme tady dobří, tak se vrátili do Ruska a založili ruskou hudbu. Glinka je zakladatel ruské hudby po návratu z cest po Evropě. Svýma dvěma operama určil směr vývoje ruské opery. Ty dvě opery se jmenují Ruslan a Ludmila a Ivan Suzanin, čímž se dostáváme k těm směrům vývoje ruské opery. Další opery, co skladali další skladatelé, byly buď to historické dramata, historické ruské dramata Ivan Suzanin, anebo dramata na Puškina, pohádkové dramata, pohádky, exotika, Ruslan a Ludmila. Ruslan a Ludmila je vlastně taková exotická opera, plno půl celotonových stupnic a celopůltonových stupnic a pentatoniky a celotonových stupnic a chromatických stupnic, prostě všechny tyhle věci tam jsou. A je to na Puškina, všichni prostě byli strašně ujetí na Puškina, i později, to uvidíte. A jako bonus Glinka napsal Fantasy Scherzo pro Kamarinskaju, což určitě všichni víte, co to je. To se moc nemusíte učit. Jdeme na toho dalšího borce, významného, který po návratu z cest po Evropě začal také zakládat ruskou hudbu a zavolal všechny prostě umělce z okolí a říkalo se tomu Dargomyšského kroužek. Byl to taky kroužek. Kroužek umělců, kteří prostě hodně chlastali a byli taci kreativní, žrali sibirské lisoně a skladali hudbu. Tak se dostáváme vlastně k Dargomyšského hudbě, který pod vlivem v tom Dargomyšského kroužku, pod vlivem Dargomyšského kroužku, složil hudebně dramatická díla Rusalka a Kamenný host. V Rusalce vidíme přesnou deklamaci, ať už to znamená cokoliv, tak je to hodně významné. A v Kamenném hostovi to je zás prostě dramatické dílo na Puškina, prostě Puškin everywhere,
Rusko jede hlavně Puškina. A v jeho vlastně díle toho Dargomyšského je cítit hodně dramatická pravda. Prostě pravda, realismus, repin a tak. Prostě dramatická pravda, hudebně dramatická díla, Rusalka a Kamenný host. Pak se zrušilo nevolnictví, což se projevilo velkou uvolněností umění a všichni se snažili zachytit realismus. Už to bylo dovolené, už tam nestál nějaký Stalin nebo Lenin nad váma, když jste psali každou notičku, vám kontrolovali, tak už to nebylo, prostě byla svoboda větší a začalo se skládat, co hrdlo ráčí. Další skladatel byl Anton Rubinstein, který založil v roce 62 Petrohradskou konzervatoř. Taky složil první ruskou symfonii a byl to velmi hustý klavírista. Ale byl hodně západoevropský a to se nelíbilo mocné hrstce. A tak se dostáváme k mocné hrstce. Mocná hrstka to byli megarusáci, kteří čerpali z domácích tradic a zdrojů. Hodně to bylo ovlivněno tím realismem a poezií a literaturou a prostě těma písničkama, historickýma událostma v naší matičce Rusy. Jo, vlastně tuhle mocnou hrstku založil velmi mocný organizátor a vůdce Balakirev. Založil taky bezplatnou školu, což byla taková revolta na Rubinsteinovou Petrohradskou konzervatoř, kde všichni museli solit velké zlaťáky a škváru. A on to dával zdarma, on prostě učil prostě tyhle všichni umělce zdarma. A z jeho díla si pamatujte dvě věci. Islamej, neboli se to čte, myslím, islamí, což je klavírní exotika, zase ty pentatoniky a půl celo a půl a celotón a všechny tyhle věci. A další věc, co složil, je Tamara, to je symfonická baseň na Lermontova. Takže Balakirev, organizátor, vůdce, bezplatná škola, islamej a Tamara. Jo. Další borec byl v mocné hrdce Borodin, který složil operu Kníže Igor, což byla nejracionálnější opera mocné hrstky. Je exotická. Takže zase půl, celo, půl a tak. Také složil tři symfonie a to je asi tak všechno. Další borec z mocné hrstky byl Mussorgsky, což byl taky voják, byl velmi drsnej a syrovej a strhující. Svou hudbou neokouzluje, ale strhuje. Je to velký realista a drsnej bohem. Prostě hodně chlastal a složil tyhle věci. Boris Godunov a obrázky z výstavy. Boris Godunov to je Puškinovo drama, kdy si libretto skládal sám. A obrázky z výstavy, to jsou prostě obrázky z výstavy. Pak složil například ještě píseň o Bléše, kde je text z Gotova Fausta. Ale spíš si pamatujete u Mussorgského, že byl drsnej. A složil Borise Godunova a obrázky z výstavy. Další borec na řadě z mocné hrstky je N.R. Korsakov, což byl instrumentační guru. V jeho instrumentaci jde velmi slyšet zvukový lesk a taky používal hodně chromatiky. Prostě má instrumentační originalitu, zvukový lesk, chromatiky a tak. Je nejvyspělejší, nejvzdělanější z mocné hrstky. Složil tyhle opery. Pamatujte si z raného období. Majová noc na Gogola. Ze středního období Sadko, což je operní bylina, a ať už to znamená cokoliv, tak si prostě pamatujte, že to je operní bylina.
A jeho vrcholné opery jsou všechny na Puškinův námět. Jsou tři. Mozart a Salieri, další. O cáru Sultanovi a Zlatý kohoutek. Takže vrcholné opery. Mozart a Salieri o Sultanovi, Zlatý kohoutek, Rána Majovanoc a Střední sadko. Jo. Pak složil svitu Šeherezádu, což je vlastně námět z tisíců a jedné noci. Z tisíce a jedné noci. Šeherezáda je taková exotická, orientální a půltonová a celotonová a půl celotonová a celopůltonová a pentatonická. Prostě jedním slovem orientální a exotická. To byly dva slova. Tak exotická. Šeherezáda je exotická a je to svita. A poslední borec mocné hrstky byl Qi, což byl propagátor a hudební kritik. Všechno kritizoval a nic se mu nelíbilo a byl slavný. Tak, dostáváme se k P.I. Čajkovskému, který se snažil o syntézu rusáckých námětů a čistě ruských vlivů s západoevropské orientovanou hudbou. Všechno smíchal do hromady a udělal z toho taky prostě guláš. A je asi nejslavnější z těchto rusáckých skladatelů. Čajkovský byl vlastně, snažil se postavit ruskou hudbu na světovou úroveň. Syntéza Evropy i Ruska, vybroušené inspirace. V jeho hudbě je cítit lidskost, byl taky prostě lidský a teplej a měl velmi světovou úroveň. Má tyhle symfonie, má jich šest, přičemž první tři jsou, se jmenují Zimní sny, druhá je Maloruská, třetí je Polská. Polská ten název nevymyslel on, protože Rusáci a Pšonci se moc nemají rádi. Tak to jsou ty tři, které jsou méně známé. Tyhle tři jsou méně známé než ty další tři. Od čtvrté symfonie je inspirován Beethovenem. A ty tři další symfonie se jmenují čtvrtá osudová, pátá je Emol a šestá je patetická. A byl plácen nějakou ženskou, ale teďka si nevybavím asi její jméno. Takže jdeme dál. Jdeme na dalšího tvorbu. Orchestrální bouře například, anebo Nehouslovy koncert, anebo klavírní koncert, který odmítl Rubinstein hrát, když ho dostal. Je to věnováno Rubinsteinovi a Rubinstein řekl ne. Takže vidíte, že mu ty koncerty asi moc nešly. Ale složil operu například Evžen Onegin, což je velmi slavné. A nebo balet, hudbu k baletu Labutí jezero a Louskáček, což je úplně mega slavné a všechny baletky z toho jsou úplně na větvi a my samozřejmě taky. Takže vlastně se mu podařilo udělat velkou tvorbu tomu Čajkovskému a po té patetické symfonii Šmitec prostě zemřel. Jo, další je Rachmaninov, což byl taky old school eklektik, který má ve svých klavírních dílech, byl to velký klavírista, hutnou akordiku. Byl to taky stylař klavírista, což nás vede k jeho klavírní tvorbě, kde si pamatujte klavírní koncert C-moll. Je to jeho druhý klavírní koncert C-moll. A to je asi k těmto rusákům všechno. A prostě tak, hej. A jdu asi spát.